OK, takže nás tady já se vítám u mého nového videa. Dneska už na druhou epizodu ze hry Sons of the Forest Full Release, neboli Sons of the Forest 1.0. A ano, naposledy jsme skončili obrovským neštěstím, že jsme poprvé chcípli v té jeskyni. A jo. Well, shit happens, I guess. Ale my jsme zpátky, já jsem teďka byl, asi ještě 5 minut jsem hrál, byl jsem pro tu stangunu, ať to nemusíme jít úplně celý od znova. Naším dalším cílem teďka bude jít pro Ribreeder, který je též v této jeskyni, s Jarem, když půjdeme tamhle dolů. Takže my jdeme na to. Takže jsem mluvil, to je jak reportér televize Nova. Tady nevím, jestli jsou animáci nebo ne. Tady to už se moc nepamatuju upřímně, ale vypadá to, že tady možná nic nebude. Já doufám, že tady nic nebude. Koho ty zvuky se mi nelíbí. Ne, dobrý, tady animáci nejsou. Maximálně ten žralok, co je tady ve vodě, ale toho vražit nemusíme. Já ani jestli vůbec jde ho zabít. Tak, jo, to je Ribreeder, já se ještě poberu další věcičky. Oh, nice MRIčka, paráda. A vodka. OK, Ribreeder. Dobrý, takže to je všechno tady se jeskyní, takže my jdeme ven. Jdeme ven a půjdeme si pro roupkanu. Tak, lezeme ven. No, ano, denní světlo, děkuji. Krása. Takže, tady si poberu věci. Já, ty co já teď? Se já, Kelvin. Já doufám, že Kelvin dokončil svoji práci. Taky doufám, že si vzpomenu ty vole, kde jsem ho nechal, ať to udělá. Jo, vím. Vím, přibližně. Jo, dobrý, vím. A my se teda musíme dostat... Počkej, kam se musíme dostat teda? O, počkej, on tam něco pulzuje ještě. Aha, hej, tam něco je? Tak jo, jdeme tam. To bude bez tak ten entertainment bunker. Ok, já myslím, že jsem tady přijel ve verku. Dobrý, takže my chceme tady doprava. Může nějak blinker? Aby ostatní věděli, kam jedu. To je, ale jako to než se rozjede, ty vole, to trvá hodinu. Tak furt jako lepší, než kdybych chodil pěšky, jo? To neříkám, jako nestěžuju si. Akorát jenom říkám, co mi vadí. Že se stěžuju, jo? God damn it. Oj! Kultisti. Tak mě zajímalo, jaké je backstory tady těch kultistů. Tak, tady myslím... Jest, tady něco. You will find meaning in life again? No, to doufám. More information, scan the code, incentives, blablabla. OK, takže nějací ilumináti, jo, tady. OK, měli bychom být zde. Takže já to parknu tady. A my jdeme do entertainment bunkru. A tady je i 3D tiskárna, která se nám bude definitivně hodit. Tak, takhle. A jsme tu. Tak, tak jsme měli zajímat, co je novýho tady. Jasný, printer, boom. O kniha. Parallel universe and travel between them. Who the fuck is that? Můžeme ta 3D printi, tady máme crossbow bolts a nějaký carbon fiber arrows. Tak se to bude dělat, takže. Tak máš sled, GPS case, arrows. Jo, takže nic jsem tady není. Takže, budu ti definitivně flask. A nebo nepůjdeme pro rope gunu, ale půjdeme... Já si budu postavit tohle, základy toho mého baráku. A taky máme jako nějaký, jako prostě base. OK, našel jsem tady jako v nějakým random gamu can opener, který se bude definitivně hodit. A jak moc bys si tady vzít, nemůžu už. Já už jsem nějaký random camp. Jejda. Ježišmarja. Já koukám, že už tady za někdo food fetish jako trošku až moc seriózně. Nebo ne, že seriózně, ale jako na další level. Tak kde já jsem si udělal ten barák? Nebo tam, jako kde jsem Kelvinem řekl, že má makat ty vole, to já nevím. Že bylo to tamhle, na druhé straně? Ono je to dost možný, takže já zkusím zajít spíš asi tam. No, takže já jsem asi jakože úplně že retard a já jsem ztratil to místo, kde jsem Kelvin řekl, ať tam vyčistí. Takže já ho nechám, ať to vyčistí tady. Tady je to nice, tady je to pěkný, tady by to šlo. Takže se jako budu započít na Kelvina. No, já si můžu začít bez něj. Já si udělám takovou základní do barák a potom si zajdu pro rope gunu, která je, mám takový pocit tamhle hnedka. Takže tam budu zajít k něj pěšky. Mohl by taky udělat jako fyziku toho, že ty stromy se můžou kacet navzájem. Jakože, když ho spadnou na sebe, takže se prostě budou moc jako zhodit. Kelvine, mohl bys už přijít, prosím tě?
Jak ti to trvá, ty vole? Tak dobrý, já si začnu prostě dělat nějaký kemp takový malej. Já si udělám tohleto, navážu kolem toho šutry. Tak on tady myslím spálí tady tohleto všecko okolo. Dobrý, začal s tím, že si udělám čistou vodu. A já si tady dám, že log storage, large log storage. Řeknu Kelvin, ať to, ne Kelvine, nebudeš se flákat, ty doděláš tady tohle. Tak, šikovnej, Fran, ty pochopil, co má dělat ještě předtím, než jsem mu to řekl. Jo, to bude pěkný místo na dům. Vlastně nějakou bejsku. Takže já to asi začnu dávat takhle. Dobrý, já se pojďám, jestli přeložím, že jsem udělal nějaký shelter, nějaký malej. Jo, a tady máme tohle. Blueprinty, paráda. Takže já se udělám takhle ještě provizorní shelter malej. Prásk, teďka šutry a hodně klacků. Ty tady je těch klacků, ty vole. Tak, já se ještě udělám tohle, blueprint na drying rack. Ať se můžu usušit tohle. Good, máme drying rack. No drying rack, na kterém se teďka můžu usušit tady toto maso, tím pádem. Jo, nevím, jestli potom ne to, ne, se potom nebude kazit. Tak, no to máme, no a ty Kelvine, ty... Jo, ne build, ne žádný build, nechci, abys buildoval. Chci, aby si, take close. Get logs a fill holder. To chci, aby si teďka udělal. No je úplně úžasný, to je to, jak to můžu házet. To je prostě, že úplně, že skvělý. And I love it. No, jako já bych řekl, že jako docela pěkná starter base. Tak, já si myslím, co tady máme dál, co bychom ještě tak mohlo hodit. Nějaký storage určitě. Arrow storage zatím nepotřebuju. Armor nic, spear nic, firewood nic. Stone storage, možná bone storage by se mi bude určitě hodit, takže já si to hodím. Takhle semka, já se takhle navrhnu. A to tady to i ukazuje, kolik se jich tady vejde, dobře, ok, to je hodně dobrý. Dobrý, a jakmile tady naplní, tak já mu řeknu, že ať finishuje tady všechny struktury. A já půjdu do té jesky někde, kde by tam měla být rope gunna. Dobrý, Kelvine! Kam to neseš? No, tak to mě dá zajímavé, jako kam to chceš dát. No, jsi fakt skvělý. Takže, build, finish structure. Tady potom si můžeš potom pořádně odpočinout. Jak mi to děláš? Začal se stmívat, ale já ještě úplně spat nepůjdu. Já půjdu do té kejvky, která je tamhle na vrchu. Jako na první o základní base bych jako řekl, že to není špatný. Teďka už to jenom ubránit. To bude ta těžší část. Ok, dobrý, takže jsme u kejvky, kde by měla být rope gunna. Takže já se dám takhle tarpu zase. Ok, ale dámy a pánové, toto už je konec pro dnešní part. Do jeskyně pro rope gunu půjdeme v dalším díle. A zároveň v dalším díle už bychom mohli zajít i pro lopatu a možná i pro shotgunu. To uvidíme, jak to budeme stíhat. Každopádně, já mezi tím nějak vylepším tu naši bejsku. Nebudu chodit do žádných jeskyní, ani jako nikam prostě do jakých jako laboratoří nebo takhle. Abych se to nevyspoileroval, abyste o nic nepřišli. Ale budu prostě jako hrát, budu si stavit bejsku a takhle. Takže jo, my se uvidíme u dalšího videa. A zatím zdarec.